Vítám vás na kanálu Cesta hráče u dalšího limited videa. Tentokrát je to ohlédnutí za Sealedem na Arena Open, první den, kdy jsem hrál Best of One. Ohlédnutí je to z toho důvodu, že když jsem nahrával video se stavbou balíku a s gameplay, tak jsem <laughs> se mi pokazila ta nahrávka a nemůžu to zveřejnit. Takže já ale nechci vás ochudit o ten Sealed, protože byl hodně atypický. Kvalifikoval jsem se na svůj první pokus s tím, že Arena Open nabízí těch pokusů nekonečně mnoho, které omezený jste jenom časem a tím, jestli zaplatíte, uplatíte startovný 25 tisíc goldů anebo, anebo 5 tisíc gemů. Mně se podařilo postoupit a chci vám ukázat síl, kterým se mi to podařilo, protože mi přijde fakt unikátní v tom, jaký, jaký byl a Oproti všem poučkám, které jsou tady k tomu konkrétnímu sílu, tak se mi s tím podařilo postoupit. Tak jenom taková inspirace třeba pro vás. Tady je půl všech mých karet. Já to teďka samozřejmě z toho nebudu stavět, stavět několik balíků, protože jak jsem hrál ten, ten svůj pokus s tím sílem, tak jsem dokonce začínal s jiným balíkem, než se kterým jsem to potom dohrával. Na první, na první pokus jsem postavil černo-červenou a to hlavně z toho důvodu, protože tady ten shield toho blumberou je hodně o tom, že by měl vypadat ten balík spíš jako kontrolnic nebo jako midrange, abyste, abyste hráli hodně rimovalu a karetní výhody. A to hlavně proto, že v tom formátu jsou bytosti, který, kterých když se nezbavíte a má je soupeř, tak ta jeho výhoda z té je prostě obrovská a posiluje to všechny jeho karty. Karta třeba například bílozelený králík, v dalším kole vyložíte tři tokeny a pokud soupeř nemá removal nebo nějakýho aspoň blokera, ale ideálně teda removal, tak, tak, to udělá takovou výhodu, že, že to prostě se nedá potom, potom zvrátit vašema kartama. takže removal je hrozně důležitý tady v tom formátu, v sealedu, co se týká Bloomberou. Důležitá je i karetní výhoda, samozřejmě, abyste si lízali víc karet, než má soupeř. A to ať už ve formě nějakého lízání karet, který je teda hlavně v modrý, ale potom i ve formě třeba nějakého vracení ze hřbitova, kde si ještě vracíte nějakou dobrou bytost. případně tady nějaký takovýhle lízání karet, jak je určitě použitelný. Nebo aspoň nějaká karetní selekce, třeba kde, kde si můžete No, v pozdější fázi hry zahodit zemi a líznout si místo toho nějaký normální karty. Tady to je samozřejmě taky karetní výhoda. Jako jsou tady různý příklady toho, co vám dělá karetní výhodu. A takže to je další důležitá věc aby a tím, že soupeři taky budou hrát nejspíš hodně removalu, tak aby e, vy jste drželi ten krok v, tý, v tom množství karet, který jste schopný zahrát. Nebylo to tak, že vy jenom hrajete bytosti, soupeř hraje removal, pak si lízne dvě, tři karty navíc a díky tomu vás, díky tomu vás přemůže. E, takže tady, tady, s tím jsem do toho formátu šel. Další věc je, nedá se tady moc dobře splešovat. Jsou tady sice na komoně nějaký zemky, které to umožňují, ale většinou byste měli být ve barevným balíku, pokud tam nemáte nějaký další, zbr, další zdroje té many, jako je třeba ten Komonový food zelený, ten Heaped hip har, hip Harvest, který hledá Basic, když přijde do hry nebo když ho obětujete, A pak tam jsou i nějaké bytosti, které dávají tu manu. A ta, ta splash je důležitá v případě, dá tam nějaké karty, třeba tři karty z barvy, kterou nehráte, v případě, že třeba ty vaše barvy neposkytují removal, abyste fakt nějaký ten removal v tom balíku měli. A takže tady s tím, tady s tím vědomím těch sílů jsem jako moc nehrál. Hrál jsem jeden cíl tady té edice, takže spíš co jsem i dost naposlouchal, nebo co jsem viděl, jak, jak se k tomu sildu staví ostatní lidi, kterých jich nahráli hodně. Tak tohle jsou věci, které jsem z toho tak nějak vydestiloval a myslím si, že jsou platní jako prakticky v každém síldu. V tomhle ještě o to víc, že dost často si neotevřete tu creature synergii potřebnou v tom, v tom balíku, takže pak hrajete prostě individuální karty, které nějak fungují a a prostě rimoval karetní výhodu. Takže klasika. Já jsem tady s tím vědomím, jsem se podíval samozřejmě na ty dobré karty, které jsem v tom balíku měl, nejlepší ráro, tady ten Entrancer určitě, a pak v bílý Quest Caller do králičího Agra a Ace Archer. Ty agrobalíky balíky nejsou až tak dobrý právě, protože tam dost často chybí něco, ať už rimoval synergie nebo nebo nějaký bytosti nebo payoffy, prostě musí se to stát, aby to fungovalo. E, s tím vědomím jsem si podíval, co mám za removal. removal byl jenom e, v červený, kde byly tři kousky, pak v černý byl ten removal fakt dobrý, e, v modrý bylo jedno vracení a v zelený dva, a dva fight spelly, Bo jeden fight spell, jeden bite spell. E, V bílý nebyl vůbec žádný. Už tohle mi dávalo e, jako dost jasný signál, že když bych jsem chtěl hrát bílou, kde byly ty rára, tak ideální by k tomu byla třeba černá nebo červená, bych tam měl aspoň nějaký, nějaký removal. Karetní výhody tady moc nebylo, aspoň toho klasického lízání karet, takže z toho, co jsem tady měl, chtěl jsem si zahrát aspoň nějaký dobrý ráro, tak první zápas jsem hrál s černo-červenou, kde jsem, kde jsem zařadil vlastně všechen removal, který v tom, v tom půlu byl, plus tady ten talent, prolis tady toho typu a tady toho typu. Hrál jsem tam opa jako karetní výhodu. A pak jsem hrál takovou nižší křivku bytostí, prostě agresivní balík, který prostě nebejvají až tak dobrý tím, že soupeř může mít nějaký removal. A pak v pozdější fázi hry, když už on tam vykládá nějaké větší věci, třeba nevím, dva čtyřky, který lízají kartu, typický příklad dobrý karty v shieldu, tak potom vaše dva dvojky nejsou až tak efektivní proti tomu. Ale i přesto jsem prostě to zkusil, hrát agresivně s tím, že jsem tam měl, měl dost trimuvalu, nějak, nějaký posilování, nějakou i karetní výhodu nebo selekci. Jo, tady v sekci zemí jsem měl tady tu, která za tokeny líže, můžete tokeny vyrábět, Tak je to pomalej efekt, ale když to využijete třeba aspoň jednu tu věc, tu speciální schopnost té země za hru, tak nějakou, nějakou výhodu vám to přinese. Pak tady ta zemka, která něco dělá. ten balík nebyl úplně zlej, ale první hru jsem prohrál, protože tam prostě nebyla ta kvalita, že ty bytosti byly prostě špatné, proti těm soupeřovým a i to, když jsem, i když jsem hrál ten removal, tak to prostě nebylo, nebylo úplně ideální, jako dost to rozhodlo to, že soupeř měl lepší rára, kterých jsem se nedokázal zbavit, ale to je, to je zase jiná věc. Takže to byla, to byla, první věc, kterou jsem z tohohle půlu postavil a dost často se to může stát, každý může z toho půlu jde postavit víc různých balíků. Tím, že v té edici je docela dost dobrých karet, některý se překrývají, tak mezi těma archetypama, tak se to určitě dá. Ale nějak, nějak mě to prostě nesedilo, ta černo-červená, tak jsem, tak, jsem se rozhodl, že z toho půlu postavím, postavím něco jiného a rozhodl jsem se pro bílo-zelenou. A to i přesto, že ten balík vlastně nenabízel to, co by měl. Jako nebylo tam až tolik karetní výhody, nebyl tam, nebyl tam Rimuval, pořádně, byly tam dva kusy Rimuvalu. Byla tam možnost nějakým způsobem splešovat, protože tam byl tady ten maskot 2.1 a byly tam dvě tady ty zemky, který vám dává jakoukoliv. Akorát, že už ta spleš v tom agrobalíku není úplně zdarma. Zvlášť když potřebujete hrát prostě karty obou těch barev rozumně rychle. A pak často potřebujete zahrát prostě obě ty money, obě ty barvy many a třeba i ve větším počtu, jako zahrát něco za dvě bílý, za dvě zelený a tak. Takže rozhodl jsem se, že budu hrát oproti všem poučkám, budu hrát bílo-zelenou bez rimuvalu, nebo respektive jenom s dvěma rimuvalama. Co bylo ještě nevýhoda toho balíku, tak byla ta, že tady není žádný, nebo není tolik hromadného posilování, ten Rabbit Assault, nebo ta čtyřmanovka, ten instant, který dá plus dva jedna všem bytostem do konce kola vašim. A to jsem tady neměl na posilování, tady byly dvě ty rára, které samozřejmě musí být ve hře, tohle ještě si musí zautočit, aby to posilování udělali. jinak tokenů tady bylo, bylo hodně, byl tady ten Homestead, bylo tady to psání králičí, takže, takže dost, dost věcí, které který, který jako fungovaly na ty tokeny, na tu jednu část, která je potřeba v tom bílo-zeleném, jít hodně do šířky, ale už tam nebyla tolik ta, ta druhá část, která by, by z toho těžila z nějakých králičích synergií a posilovala je samozřejmě, kromě tady těch dvou brutálních rár. Ale už tím, že jsem říkal, že ten, že soupeři mají často rimoval, tak tak když vám pak tu synergii rozbijou, tak už prostě tři jedna 1 nejsou tak dobrý, když má super ve hře 2, 2, aby to nemůžete posílit. Nehrál jsem tady toho posilovače, nehrál jsem ani tady tu myšku, tady tu jsem nehrál, protože ta bílozelená nemá věci na forage. Tohle je, je slaboučký, tohle není špatný, ale když jsem to nehrál, protože pětí manovky tam byly lepší. Nehrál jsem ani tady to Pentry, který může sloužit jako karetní výhoda ale tím, že tenhle balík nemá moc žetonků, který by na sebe dával, kromě tady toho králíka a tady toho bodyguarda, tak to, tak to nemělo smysl. Nehrál jsem ani tuhle karetní výhodu, která za tři mani vrátí dva dvojdropy, což je dobrý, zvlášť když tam máte nějaký skvělý. Akorát, že když tam nemáte přesně ty dvě bytosti, aspoň ve hřbitově, tak tahle karta je prostě hrozná. No. Takže, takže to jsem nehrál. Jako karetní výhodu jsem hrál a tady ten Recycling Aspoň který prostě vrátí nejlepší permanence Hřbitova s tím, že to může vracet i tady tu auru která umožní dát nějaký damage a nebo vrátit dvě dobré karty když dáte soupeři kartu takže to jsem hrál hrál jsem oba rimuvaly a pak jsem hrál nějaký bytosti prostě do tlaku dvou manovky, tohle jsem hrál, protože to je králík a ještě to přebarvuje manu což taky může být někdy důležitý a ten balík byl ten balík fungoval tak, že teda museli chodit, museli chodit ty rára. Pak právě když, když soupeř neměl tu odpověď, tak prostě to nedokázal ten balík porazit. Když, když se tady to projelo, dalo to, že tony na čtyři moje bytosti ještě to lízlo kartu, protože měli power 10, tak i když to soupeř zabil v bloku a tak, tak už potom se nedokázal vyrovnat s tím bordem. Tenhle balík fungoval tak, že i když sám nemá moc rimuvalu, tak prostě předkládal hrozby. Je tady plno karet, který dělají víc, víc věcí. Tady to vyrobí dva tokeny, tohle vyrobí tři bytosti, tohle vyrobí tři bytosti. Takže ty, ty hry často vypadaly tak, jsem prostě vyložil nějaký hodně jedna jedna bytostí do hry, s těma jsem útočil, neměl jsem žádný removal, protože jako když přišel, tak to bylo, bylo, posvícení, ale prostě zautočil jsem čtyřma bytostma, soupeř třeba dvě zablokoval, přiložil jsem tři další, takže jsem hrál tu strategii prostě obětovávat svoje permanenty za to, abych soupeři dával demiče a většinou tak prostě dopadlo a dopadlo dobře a soupeře jsem tím soupeře jsem umlátil. No samozřejmě k tomu pomáhlo i to dro soupeřů, ale chci na tom právě ukázat to, že i když ten balík má pouze ty dva rimovaly, což je dost málo, nemá prakticky žádnou karetní výhodu, i když tady může obětovávat tokeny pro kartu, tady si můžu něco vrátit. Je tam nějaká karetní selekce, teda tady to udělá efekt a ještě vám to dá kartu. Tady taky nějaký prolist tohle. Jako jsou tam, jsou tam věci, které tu karetní výhodu nějakým způsobem dělají, už tím, že dávají třeba z jedné karty víc bytostí, nebo dokážou třeba tady to taky, dokážou se aspoň prolíznout, tak už pak je větší šance, že se k těm dobrým, dobrým rárům aspoň prolížu. Takže to bylo určitě, určitě důležité zařadit tam je takovouhle vlažnou věc, kterou vlastně nic jiného neposiluje, protože to není králík ani nic tady z těch, z těch typů ten ho tak, taky neposiluje. Takže i přesto jsem ho tam zařadil, protože je to další věc, kterou soupeř někdy musí bloknout, aby, aby mu ten jeden svůj damage slavnej nedala. A ten balík fungoval. Jako k mímu vlastnímu překvapení, já chci tím jenom ukázat to, že... I když sám jsem tomu balíku nevěřil za začátku, zvolil jsem tu černo-červenou, tak potom jsem ho vyzkoušel do druhého zápasu, od té hry už jsem s ním odehrál všechny hry a udělal jsem, vlastně s černo-červenou jsem udělal 0-1, tady s tou bílo-zelenou jsem udělal 6-2. Takže v pohodě a ty hry, ty hry fungovaly všechny prostě tak, že, že jsem soupeře přetlačil na to množství. Byla to taková hydra, kdy jsem soupeř zabil jednu bytost, přiběhly dvě další místo ní. Chci na tom ukázat to, že ať už platí jakýkoliv poučky, tak můžou fungovat i ty agrobalíky, i jít do šířky, když tam nemáte ty payoffy, prostě to nějak umlátit. Když to ten půl nenabízí něco jako úplně ideálního, samozřejmě, kdyby tady byly dvě ty posilování všech bytostí o dva jedna, tak by ten balík byl úplně ultimátní, ale nebylo, hrajete s tím, co máte. Tak je dobrý prostě se podívat na to, co ten, co ten půl umožňuje a, a jít třeba i tou cestou, která není tak, tak zřejmá, je trochu taková netradiční, i když tady jako šlo o to využít ty rára, který tam mám a doufat, že, že to bude stačit. Ale jinak ty hry jako nerozhodovaly ty rára, ale právě to množství těch tokenů, hlavně tenhle králík, co vyrobí tři bytosti z jedné karty. To je, to je, tady z toho, z toho všechno. Chtěl jsem právě upozornit na ty věci, které vás můžou tady v tom síldu čekat. Určitě, určitě to, že ten síld nebude, nebude, ideální, ale snažit se prostě maximalizovat ty vaše nejlepší karty. Hrát ideálně barvu s Rimuvalem, kde tady ty dva jsou fakt jako žalostně málo, ale aspoň teda, když nemáte removal, tak předkládat nějak rozumně ty hrozby. A ideálně teda takový, aby soupeř se právě tím, že on ten removal má, ale dokáže se tím zbavit jedné bytosti, tak aby to bylo prostě víc věcí, které musí řešit. A pak musíte doufat, že se někdy nějak posílíte prostě, nebo budete útočit ve vlnách, vždycky pár těch tokenů padne a zbylí to musí zvládnout. Tak jo, i když teda chybí ta gameplay, tak aspoň jsem mohl představit ten balík, jak může vypadat balík, který vás kvalifikuje do druhého dne na Arena Open. Když se vám video líbilo, dejte, dejte like, dejte si odběr aby vám podobný videa neutekly, hlavně teda gameplay a nějak, nějaká strategie do sildu a hlavně do draftu a, a jestli, jestli budete hrát Arena Open, tak přeju hodně štěstí a já se budu těšit u dalšího videa, minimálně první draft druhýho dne, doufám, že to už nahraju normálně, aby to, aby to bylo vidět, a, takže já se budu těšit.